Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Na sociálních sítích letěla před pár týdny anekdota, která dokonale zrcadlila současnou situaci. Vláda oznámila, že kvůli karanténním opatřením budeme letos muset trávit dovolenou v Tuzemsku. A na ta slova se řada lidí vrhla k mapě a hledali, kdeže to Tuzemsko je. Od vzniku tohoto vtipu se opatření trochu uvolnila, ale mnohem více lidí než dříve skutečně letos zůstanou doma a budou možná poprvé v životě objevovat svou rodnou zemi. A jsem si téměř jistá, že ustrnou nad tím, kolik skýtá barev, proměn a kouzla. V dnešním prázdninově laděném díle si řekneme, zda je možné procestovat skoro celý svět a přesto nevystrčit paty za hranice. Mým hostem je Pavel Radosta, původně lesní inženýr, který se posledních 10 let věnuje časopisu Moje země a tvorbě fotografických publikací. Jen na okraj zmíním Moje země, Praha, Jižní Čechy, barokní, Moje Plzeň. To vše je Pavel Radosta. Buď vítán. Děkuji za přivítání a zdravím všechny slyšící. Pavle, ty jsi procestoval kus světa. Navštívil jsi Thajsko, Austrálii, Havaj, Yukon, Island, Kazachstán a tak dále. Vadí ti, že už nesmíš teď momentálně? Tak to je prostě, že nesmíš za hranice? Upřímně řečeno mi to nevadí v téhle chvíli. Jednak jsem zestárl, za druhé jsem se zasytil trošku, za třetí jednu chvíli by si člověk měl říct, že neuvidí všechno a docela v poklidu umřu, aniž bych viděl Machu Picchu. Je spousta věcí, které mi přináší úplně stejný nebo větší zážitek. Takže nevadí mi to. Vadí mi, že nemůžu letět za vnukem do Anglie, to mi vadí, ale že nemůžu letět na opačnou stranu země koule a tam si užít třeba Velikonoce, to mi vůbec nevadí, naopak tohle nemám rád a odsuzuju. Jenomže je tady spousta mladých, spousta lidí, kteří toho neviděli tolik, jako ty, nebyli na Yukonu, nebyli na Islandu a tak dále, nebyli v Austrálii. A ti jsou ještě lační. Jsou lační toho a doufají, že uvidí to, co ještě neviděli. Možná i doufají v to, že někde objeví, a teď nechci, aby to znělo klišovitě a tak dále, ale že najdou sebe sama, že zjistí v uvozovkách, o čem ten život je a tak dále. Když ses vydával ty na cesty před lety, hledal jsi přesně toto a našel jsi to? Ne. Najít sebe sama může člověk třeba v Pelhřimově. A na to nemusí letět do Patagonie. Škoda, že zrovna Pelhřimov, tam mě napadá to krematorium z vesničky mé střediskové, ale dobře, pokračuj. Tam je ten smysl definitivní potom, ano, ten jediný, co nás čeká. Ale já jsem cestoval hlavně proto, že jsem předtím cestovat nemohl. Takže to byl ten papiňák, to byl ten přetlak, kdy jsem se 30 let nemohl podívat za drát. Já jsem se narodil kousek pod Znojmem, měli jsme pole vysloveně u osnatého drátu do Rakouska. Já jsem tam házel zhnilý brambory a nemohl jsem se tam podívat. Takže ve chvíli, kdy ta hranice padla, tak samozřejmě mě to nutkalo tam, kde se odehrávalo moje mládí, samozřejmě v knížkách jenom. Takže když jsem si četl Yukonu, tak jsem hrozně chtěl vidět Yukon. Jsem strašně rád, že jsem ho viděl, protože je to nádherný kousek země. Ale že bych tam šel hledat sebe sama, já na to tak úplně nevěřím. Když jsem mluvil s Jinkem Kmoníčkem, to je člověk, který dělal kromě jiného tak velvyslance v Indii a v Číně, a ten říkal, že přijíždí do Indie romantici, aby tam našli konečně tu odpověď na otázku, kam smysl života spěje a kam spějeme my a odkud jsme a kam přicházíme. A našli jenom hamižnost a bezohlednost a peníze a za rupí jim někdo sdělil smysl života. Takže nevěřím tomu, že by člověk našel něco v sobě. Ale samozřejmě objeví úplně jiný vizuál země koule, což je velice užitečné. Co mě opravdu chybí, tak to, že tady ve střední Evropě, teď už nemluvím jenom o České republice, jsme přeplnění
lidskými produkty a známkami lidské existence. Což třeba na tom Islandu nebo na Yukonu nebo v Kazachstánu, na Sibiři, tam tohle není, takže je to úleva pro oči, je to trošku úleva od toho neustálého vizuálního tlaku, reklam, drátu vysokého napětí, letadel a dalších prostě projevů lidské civilizace. Tak to je jediná věc, co mi chybí. Ale možná, že ta otázka zněla, co najdou mladí lidé venku. Já jsem absolvoval zhruba roční stáž ve Francii. Dneska si myslím, že je to k nezaplacení zkušenost pro každého mladšího člověka, že pozná jinou kulturu, jiný styl práce, jinou komunikaci, jiná gesta, pozná prostě trošku něco jiného a vrací se s určitou skromností a s určitým nadhledem. Pavle Radosto, když se podíváš na to, jak bude vypadat nebo jak vypadá letošní léto, letošní dovolené. Už jsme si zvykli, že 10 měsíců pracujeme, nebo spíš bych řekla 11,5, a pak si 14 dní vyhodíme takzvaně z kopítka a 14 dní si zkrátka užijeme a utratíme všechno, co jsme za těch 11,5 měsíců vydělali. Ne každý to tak má samozřejmě, ale velmi často to tak je. A těch 14 dní by mělo být nevšedních. A to nevšední si spojujeme s tím, že jedeme k moři, pokud máme děti, že jo, tak se snažíme, aby ta dovolená byla pohodlnější. Pokud jsme ještě takoví ti nezadaní a podobně, tak volíme nejrůznější survivalové aktivity a tak dále. Když se na to ty díváš jako člověk, který vnímáš cestování nejenom jako cestovatel, ale také v minulosti jako kurátor mnoha fotografických výstav, protože jsi fotograf, řekni mi, myslíš si, že v současné době nám cestování může ještě poskytnout poznání? Protože dřív lidé vyráželi na cesty za poznáním. Ale já si vůbec nejsem jistá, jestli na současných dovolených se nám nějakého poznání dostane a jestli dobře natočený dokument nám nepřinese mnohem větší poznání než náš dvoudenní výsadek někde. No, na to, aby ta odpověď k něčemu zněla, tak bych musel chvilku přemýšlet. Ale vlastně spíš je to zajímavá myšlenka a skoro na první dobrou bych ti dal za pravdu. Protože já už delší dobu, bez ohledu na koronavirus, mám pocit, že, a asi nejsem sám, že o posledních několik let se to objevuje i v médiích, že turismus začíná být přebujelý samozřejmě, že je nás moc prostě na tom světě a moc nás jezdí pořád na stejná místa. Možná bychom těžko našli někoho v České republice, kdo nebyl v Benátkách. Je to samozřejmě na škodu a záleží jenom na nás, jestli cestujeme za poznáním nebo jestli cestujeme proto, aby jsme si udělali čárečku a vyfotili se na náměstí svatého Marka. Skoro nás podezřívám, teď tu širokou skupinu, která kdykoliv překročí hranice, že většina z nás jede a veze si sebou svoje češství v tom špatném slova smyslu. Že nejede skromně do ciziny, že nejede právě za poznáním, že se tam jede vyplácnout, že si tam jede užít. Užít si, já tohle slovo nemám úplně moc rád, jako užívat si, že tam jede a má nároky na to místo, kam přijel, to místo vyčerpává. Takže jestli mluvíme o tomhle turismu, kterému já říkám zajet si na Velikonoce na Mauricius a na Silvestra do Barmy, jako tam se opiju 3 dny, pak mě naloží do letadla, letím zpátky, do vzduchu jsem vypustil tolik CO2, že to ani 10 hektarů lesa do konce života neodbourá, takže tyhle cesty opravdu rád nemám a myslím si, že jim odzvonilo, bez ohledu na koronavirus, že jim odzvonilo jenom proto, že to ta planeta prostě do budoucna neunese. A jak bohatneme,
jak si tu cestu může dovolit čím dál tím víc lidí. Jak jsou levnější letenky, protože letecké společnosti vychází vstříc tady té naší zhůvěřilosti, tak tím víc lidí by mohlo začít navštěvovat, říkám, jenom určitá místa. Když jsem si vzal do pusy zrovna ty Benátky, ono by byla tragédie, kdyby ten milion Číňanů přiletěl i na ten Yukon třeba, tak tím pádem by z toho místa vynesl to nejcennější, co tam je, což je liduprázdnost, což je autenticita toho prostředí, což je původní prostředí. Takže kdyby to záleželo na mě, lidi, necestujte. Ale chraň pánbu, abych se přidal tady k panu Primulovi a řekl, že za hranice se teď nepodíváme 2 roky. To v žádném případě. Jako tak, jak jsme mluvili o tom poznání, určitě jsou lidi, kteří jezdí za poznáním. To je rozdíl mezi cestovatelem a turistou. Cestovatelem by měl něco přinést. Měl by přinést svoji interpretaci toho místa a nám by mělo stačit, když ji pěkně podá. Na většině míst, ve většině případů. Představ si, že bychom všichni vyjeli za gorilama do Ugandy. Tragédie. Už teď je to tragédie. Takže cestovat uvážlivě. Vlastně si neumím představit, že bych tento rozhovor s tebou takto vedla před rokem, protože by vůbec neměl oporu ve společnosti. Ale tím, jak se proměnila situace, jak najednou nemůžeme cestovat a nebudeme moc cestovat, jak bychom chtěli, a tím, jak tím více budeme muset zvažovat, co nám za to stojí, za to úsilí třeba pak podstoupit karanténu a podobně, tak najednou si myslím, že budeme naše cesty podrobovat většímu přemýšlení, větší uvážlivosti a většímu soustředění na to, co by nám měli přinést, protože ty bezmyšlenkovité cesty od někud někam zkrátka asi skončily a asi prodloužené víkendy po celém světě teď na určitou dobu nebudou úplně běžné. Ta situace ve společnosti se natolik proměňuje, že já nevím, jestli když my budeme náš rozhovor třeba vysílat za měsíc, jestli už to nebude zase všechno otevřené, zase všechno možné. Ale přesto všechno jsem ráda, že si můžeme teď chvíli podržet ten pocit, že ty věci nejsou tak na dosah a tak možné, jako byly ještě nedávno. Vypadá to teď, v tuto chvíli, kdy my děláme spolu tento rozhovor, to znamená tuším 28. dubna, tak to vypadá tak, že se do ciziny na prázdniny nepojede. Pokud se pojede, tak se pojede v nějakých koridorech jen do Jugoslávie, nebo do bývalé Jugoslávie, do Chorvatska tedy. A většina lidí se chystá na to, že zůstanou v Česku. A to by mě právě zajímalo, protože já jsem se do svých asi 19 let nebo 18 a půl za hranice vůbec nepodívala. S rodiči jsme dovolené trávili tak, že jsme třeba jeli na týden do Olomouce. A tam jsme navštívili všechno, co se dalo v Olomouci a v přilehlém okolí, které bylo poměrně tedy široké. To už dnes asi není zvykem, ale pravdou je, že v určité době jsem měla poměrně, řekla bych, hlubokou znalost o naší republice, nebo alespoň o určitých lokalitách. Když ty se teď věnuješ časopisu Moje země, setkáváš se s tím, že lidé znají svoji zemi, nebo spíše tápou? To byla dlouhá otázka. To byla dlouhá otázka, já se chytnu trošku toho prostředku. A to je Olomouc. Protože to zrovna, já bych to možná později zapomněl, ale zrovna Olomouc je jeden z těch typů po České republice, který určitě stojí za to ho navštívit. Možná se k tomu ještě vrátíme. Ta otázka, jestli znají lidé to, z naší zemi, svoji zemi. Já nevím, Martino, to bych hádal a já přece jenom ještě z toho světa, toho výzkumu a vědy jsem zvyklý na to, že jestli něco má nastat z 95% signifikanci a pravděpodobnosti, tak musí mít reprezentativní vzorek. Já nevím, já se nestýkám s reprezentativním vzorkem české populace. Myslím si, že je to tak, jak se vším ostatním.
Polovina lidí jistě má perfektní znalosti o České republice a ten zbytek je do větší nebo menší míry neposkvrněnej. Možná jenom takový příklad, já jsem teď našel azyl, že pocházím teda ze Znojma, dlouho jsem žil a žiju v Brně a azyl jsem teď našel na Vysočině, ve vesnici, co se jmenuje Jimramov. A nedávno jsem se tam bavil se sousedem, taky to není reprezentativní vzorek soused, ale on mi říkal, já jsem nikdy nebyl na Svojanově, což je nádherný hrad, asi 10 kilometrů od nás. Jo, takže žije kolem 50 let a snad nikdy nebyl 10 kilometrů odsud. No. Neříkám, že je to příklad, zase jsou lidi, kteří Českou republiku znají tak do detailu, až mě to straší. Já jsem kdysi ve výzkumáku, kde jsem pracoval, měl jednoho z konzultantů, to byl pan, který mu byl asi 75 v té době, a dělal dlouho hospodářskou úpravu lesa, což jsou lidi, kteří jezdí po lese, měří, jaký jsou zásoby v tom lese, dělají plány na dalších 10 let, co se v tom lese bude vysazovat, kdy se les kácí, jak se má hospodařit v tom lese. Trávil v lese 30-40 let života a ten tu republiku znal do posledního pařezu. Skutečně to bylo až fascinující, protože strávil spoustu let po České republice a že měl dobrou paměť. Takže jednoduchá odpověď na tu otázku. Někdo ji zná určitě stokrát líp jak já a někdo ji zná mnohem hůř. Pavle Radosto, lidé možná letos začnou poprvé intenzivněji ve svém životě objevovat Česko, objevovat svoji zemi, svoji krajinu. Máš na to nějaký návod, jak by měli začít postupovat? No já jim hlavně držím palce, aby nenarazili, protože tak, jak lidé, kteří znají a neznají, tak jsou lidé, kteří jsou fajn a lidé, kteří nejsou fajn, tak aby narazili jenom na ty fajn lidi, protože tu zemi a cestování po České republice nedělá jenom hrad v Kašperských horách, ale dělají to lidi, se kterými se potkáme na těch cestách. Takže já jim držím palce a ten návod samozřejmě nebude nic jednoduchého. My ten návod už 10-11 let a nějakých 15-16 let, co existuje časopis Moje země, tak dáváme každý 2 měsíce na 100 stranách. A možná to teď bude znít jako nemístná propaganda, ale jestli opravdu chce někdo návod na cestování a na poznávání České republiky, tak ten časopis je ideální. Kdyby v něm nepracoval, tak skutečně to je náš cíl vlastně vést lidi ještě k pozitivnímu poznávání České republiky, protože samozřejmě se dá psát kriticky, ironicky, dá se psát o České republice nebo objevovat nešvary České republiky a máme jich tady stejně tak jako švarů. Ale my se snažíme prostě, aby jsme lidi navnadili, aby šli sami poznávat. Nechceme jim předkládat hotovou věc, tohle je tak a tak, tohle je hrad ve stylu gotiky. Nejenom to, my se snažíme zaujmout, aby je napadlo právě třeba na dovolenou nebo na víkend, aby si řekli, mámo, co říkáš, nesebereme se jí s dětma, nepojedeme se do té Olomouce podívat, když ten Radostav o tom takhle mluví a píše. A já doufám, že pojedou, protože Olomouc je nádherné město. Navíc, když se Olomouci říká Moravský Řím, že jo, ale o tom cestování po celém světě bez pasu v rámci naší republiky se budeme bavit za malou chvíli. Já si dovolím tedy vlastně se také tak rozmluvit, když si povídám s tebou, protože se mi velmi líbilo to, co ty říkal teď, že je potřeba si na těch cestách všímat lidí. Protože, a to je teď taková jako úplně krátká historka, kterou řeknu, protože když my se tak touláme po Česku, tak jsme tak jednou večer s mým mužem byli na zastávce v Karlštejně a vraceli jsme se zpátky domů, protože tam jsme došli a museli jsme se tedy vrátit do Prahy a přichomítla se k nám paní, která si tak s náma povídala a je to takové, jak si má člověk tendenci udělat na lidi názor ve vteřině. A ten názor nevždy je úplně lichotivý. A tak jsme si ale přece jenom chvíli s tou paní povídali, protože jsme přece na té cestě.
a nevěděli jsme, kde máme přesně vystoupit. Načež ta paní nám zápětí na to vypočetla, kde přesně ten vlak staví. A po chvíli říká, víte, já tady dneska jedu jako pasažer, ale normálně to řídím, ten vlak. Jo? A ta paní, kterou jsme tak jako měli tendenci jako vnímat, no prostě nějaká paní s taškama, tak v zápětí na to mi říká, vy zpíváte, vidíte, to by mě bavilo někdy si s váma zahrát. A já říkám, jo, a vy na co hrajete? A ona říká, já jsem specialistka na barokní varhany. A teď vyjmenovala všechny možné kláštery, kostely, kde hrála na ty nejskvostnější nástroje a zapískala nám prostě Bachovu fugu nejčistším způsobem, jakým jsem ji kdy slyšela ve svém uchu, možná ne, že někoho zapískat, ale vůbec i zahrát. Takže moc ráda jsem, že si upozornil na to, že bychom měli si všímat na těch cestách lidí. Ale teď už dost mě a pojďme se věnovat tomu, jak ty nás provedeš po naší zemi. Cesta kolem světa bez pasu. To je věta, kterou ty jsi mi řekl. O Jižní Africe se třeba říká, že je to svět v jedné zemi, takovou to pestrostí ta naše malá země nedisponuje, ale jaký kus světa můžeme u nás najít? Lidé totiž mají velmi rádi takové to, no tohle je skoro jako Kanada, tohle je skoro jako Skotsko, tohle je skoro jako Švýcarsko. Jo. Ta přirovnání nám tak nějak jako dělají u nás v Česku dobře. Kde je najdeme? No, mi to připomnělo zase Francie, jenom nakrátko odskočím a hned se vrátím domů. Když jsem se ve Francii bavil s těma lidma, se kterými jsem pracoval, kam pojedou na dovolenou, tak oni se trošku divili, kam by jezdili, protože mají úplně všechno. Oni opravdu mají dvoje moře, mají oceán krásný, mají nádherný hory, mají Alpy, mají historii, jakou Evropa vlastně jim může závidět. Takže oni, ne že by necestovali, samozřejmě cestují Francouzi, ale jim bylo dobře doma, protože tam měli úplně všechno, co by našli jinde. A my toho máme vlastně tolik, jak ta Francie, až na to moře možná. No. S tím si budeme muset nějak poradit. Možná tady vyroste moře, ono se chystá taková obrovská vodní nádrž na těch vytěžených plochách po povrchových dolech kolem mostu. Už je tam vlastně založená ta nádrž, už tam rostou trofejní ryby, už se tam stahují mračná hejna ptáku, takže to bude nádherný kus České republiky, který to moře může připomínat. Takže to nebude to cimrmanovské České moře. Nebude to cimrmanovské moře, no. Uh-huh. Máme moře, dokonce uprostřed toho moře je ostrov, co se jmenuje Tajvan. Je to Lipno, mají ostrov Tajvan. Doufám, že teď nedostaneme kvůli Číňanům ochranku. Máme, tak je to spíš taková, samozřejmě, je to snaha naše si tu cizinu přiblížit. Třeba ta Česká Kanada, na kterou jsme narazili. Česká Kanada mimochodem je moc pěkný kousek země. Já ji mám docela rád, jezdili jsme tam s dětmi na tábory rodičů a dětí. Dlouho, je to nádherný kousek země, nevím, jestli to lidi budou znát, zhruba mezi Jindřichovým Hradcem, Novou Bystřicí, Slavonicemi, Dačicemi. Je to taková studená země, opravdu, jako tu Kanadu trošku připomíná, ale má jednu devízu, která si myslím, že bude čím dál tím cenější v České republice. Nic moc tam není. Kdyby mě teď slyšeli marketéři, kteří mají na starosti propagaci České Kanady, tak už se mnou nepromluví. Ale, a taky to není tak úplně pravda, co říkám, ale její devíza je právě ta krásná příroda. Neporušená, nenarušená dálnicemi, silnicemi první třídy, druhé třídy, na to možná už jo. Je to místo, kde můžeme narazit na bizony, třeba u Nové Bystřice farma, kde chovají bizony, takže člověk, když tam jede na podzim, ty javory tak červeně vybarví listí a v dáli vidíme ty hrby těch bizonů, tak opravdu si člověk může myslet, že je v Britské Kolumbii a nebo někde kolem Yellowstoneu a může mít ten pocit. Není to moc osídlené, není tam žádné větší město, je tam prostě krásně. Je tam trošku zima, ale je tam krásně.
A s těma památkama to jsem možná taky přehnal. Tam je třeba jedno místo, které já mám moc rád, a to se jmenuje Klášter. Tam skutečně stával klášter, je to kousek od Nové Bystřice. Stával tam klášter menších bratří. Nevím, proč jsem říkal menší bratři, jestli to bylo kvůli vzrůstu, nebo že nebyl významný ten řád. Ale v tom kostele, který byl u kláštera, je dneska jeden z největších dřevěných oltářů ve střední Evropě. Kromě jiného jsou tam čtyři patroni české země. Jenom Ludmila má asi 4 metry ze dřeva. A další věc, která nevím, myslím, že ji tutlají, protože on není ten klášter a ten kostel se dá navštívit, takže se zaťuká na blízké chaloupce, na dveřích je tam telefonní číslo, nebo zaťuká a vyjde pán více či méně v bačkorách a otevře dveře do kostela. Takže to má takovou zvláštní domácku atmosféru, no a otevře skřípající dveře, přejde se po takových kládách, protože tam zrovna opravují podlahu na chodbě, a ocitnete se v místě, kde je jeden z největších oltářů ve střední Evropě. A ten pán v těch bačkorách vyjde vždycky. Je na to spolehnutí, když tam pošleme Ten pán naše je posluchače. tím pověřen Dobře. a je to manželský pár, který tam žije, já teď nevím jméno, ale je tam cedulka na dveřích a bydlí kousek od toho kostela. No. Mimo jiné je tam teda zřejmě obraz Petra Brandla, není v tom hlavním oltáři, tam je obraz barokního malíře Schrödera, ale je tam zřejmě Petr Brandl. No takže to je třeba Nová Bystřice, potom je tam hrad Talanštejn, krásné místo, Dačice, Slavonice, renesanční městečko, velice blízké Telčí. Je tam pěkně prostě v České Kanadě. No. Máme tady toho těch českých cizích území, tady máme vlastně hodně i měst. My jsme teď dokonce uvažovali v časopise, že bychom udělali takovou přílohu cestování po světě, protože teď je opravdu dobrá doba. Máme třeba Moravskou Saharu. A to je místo pod Bzencem, mezi Bzencem a Rohatcem. A je to místo, takový asi 100-metrový pás svátých písků, takže tam skutečně jsou písky, tam jsou duny, nevím, jak moc se přesýpají, a je tam velmi teplo, je tam prostě jak na Sahaře. Ono to má negativní důsledky, zvlášť v téhle době pokračujícího sucha. Tam byl lesník, co se jmenoval, tuším, Bechtl. A on proslul tím, že to se samozřejmě Sahara se těžko zalesňuje, to ví všichni, kdo to zkoušeli a nepodařilo se jim to zatím. Tak on ty písky zkoušel zalesňovat tak, že tam nasazel prvně brambory a do těch brambor sázel borovice. Malý sazeničky borovic, který v zákrytu těch brambor přežívali. Nevím, jak ty brambory pak dobývali, ale asi je tam nechali už pak uschnout. Takže on tam skutečně podél toho pásu nasázel borovice. A je to, myslím, rok nebo dva zpátky, kdy tam byl hodně velký požár, protože je tam sucho, ty borovice samy o sobě. To je velice dobrý hořlavý materiál, takže tam došlo tady k tomu požáru většímu. Takže ten uměle vysázený les toho Ty lesníka borovice, Bechtla ano, ty lehl borovice popelem. jsou tam umělé a velká část, nejenom teda těch lesů. No. Ale je to zvláštní končina. Taky je to jedno z těch míst, já možná budu mluvit jenom o místech, které nejsou tak profláknuty, protože to si myslím, No že je to proto tady nejcennější. jsme. I teda trošičku mám výčitky svědomí, že je tedy jako vlastně profláknem. A že v tu chvíli už nebudou zase tam úplně, Tak to budeme úplně tajit, nebudeme to říkat. neznámé. Tak víte co, tak ahoj. Nebudeme říkat neznámé místo v určité části České republiky. Ne, ostatně Je ta... tam krásně, nejezděte tam, prosím Ta vás. naše republika se teď přece jenom trochu zaplní, i tomu se budeme věnovat, jak dalece to je schopná unést, ale přesto všechno mě opravdu tvé postřehy, které si nabral cestováním naší zemí za posledních 10 let,
a mnohem déle mě opravdu zajímají. Takže teď jsme na Sahaře, ono ostatně ta celá jižní Morava trošičku začíná připomínat Saharu. Doufejme, že to nebude postupovat, ale konkrétně jsme se teď tedy bavili o území mezi Bzencem a Rohatcem, kde se skutečně dají nalézt i písečné duny. Můžeme popojet dál do Toskánska. Uh-huh. Kousek dál je krajina, která se říká Moravské Toskánsko. Uh-huh. A je to kolem Kyjova zase, to je opravdu nedaleko, nějakých 10-15 kilometrů. A říká se tomu Moravské Toskánsko, protože tam jezdí fotografové dneska už z celého světa údajně. Je Japonec, který tam každý rok přijede tady na jaře. Je to taková zvláštní končina, která je bohužel smutná. Ona vypadá hezky. To se často stává, že něco vypadá pěkně na fotografii, ale vlastně ten příběh, který je pod tou fotografií skrytý, je špatně. Jsou to kopečky, je to taková zvlněná krajina, která má zvláštní barevnost, ať je teda holá, třeba na jaře, nebo až tam vzejde to obilí, které se tam pěstuje, protože je za ní skrytý vlastně ten špatná historie krajiny po scelování, po znárodnění, po združstevnění, kdy se spojili políčka ve velký lány. A protože tam funguje docela silná větrná eroze, tak z části těch polí se ta svrchní strana, ta svrchní ornice sfoukala větrem a má to za následek pro fotografy velice zajímavou flekatou barevnost té krajiny, pro zemědělce a pro ekologii a vlastně pro nás všechny to má tu negativní vlastnost, že tam chybí ta nejúrodnější část půdy často. Navíc se tam do toho ještě zamíchala taková ta slovácká sveřepost, která zachovala někde ovocné stromy. To je takový zvláštní prvek jihovýchodní Moravy, ovocné stromy v krajině. Dneska se podporuje výsadba těchto stromů, existují na to podpůrné programy. Ta jihovýchodní Morava byla jedna z mála, který tenhle prvek zachovali při tom rozorávání mezí, se vyhnuli těm stromům, protože sázeli jejich dědečkové, tak si toho váží. Takže dneska v té zvlněné krajině s tou zvláštní barevností zůstávají buď jednořadá stromořadí nebo individuální stromy, které na jaře, když kvetou, tak tam působí jako zvláštní takový rytmický prvek v té krajině. Takže ta krajina má takový zvláštní charakter, jak v Toskánsku ty krátké stromořadí topolů, černých, italských, tak tady jsou to ovocné stromy a ta zvlněná krajina zase bez nějakých velkých industriálních staveb a prvků v krajině. Tak to je Moravské Toskánsko. No. To je taky pěkná cesta, ale dneska už vlastně je to tak pro fotografii známá věc, že právě teď, kdy kvetou trnky a kdy kvetou ovocné stromy, tak na těch vyhlášených místech už stojí vždycky ráno za úsvitu taková kohorta fotografů, teď se trošku strkají a nastavují ty teleobjektivy na tu jedinou kapličku mezi těma stromama, kterou máme všichni už 10x vyfocenou. Trošku nevýhoda téhle z té země je, že je trochu malá. Kdyby jsme byli velcí jak Kanada, bylo by to trochu lepší. Pavle Radosto, já ti moc děkuji za to, že jsi nám v mnohých stránkách představil náš domov tak, jako kdybychom ho viděli poprvé. Děkuju. Já děkuju a přeju našemu domovu, aby nás přežil. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučím, ale vy víte, že všechny odvysílané pořady a články najdete na našem webu Svobodné univerzum. Také určitě víte, že na nové pořady Kupředu do minulosti se můžete těšit každé úterý a pátek. Loučí se s vámi Ladislav Henek a Martina Kociánová. Mějte se hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.